No nazdar, lidi, já bych potřebovala prosím pomoct a můj telefon se mnou úplně jako už nechce jako moc spolupracovat. Já rozumím tomu, že už tak 2 roky, ale prostě stejně je to XR-ko, mělo by to fungovat normálně, každopádně. Seká se mi telefon tím stylem, že když prostě jako swipnete všechno doprava, jestli se nemýlím, a jakože takhle dáte jakože trošku dolů, tak vám vyjede jakože vyhledávání. A já když se tam dám, tak prostě automaticky matná obrazovka, světla a nic tam není. A úplně, jako ale někdy to funguje, ale jenom někdy, ale seká se to, někdy mi to nezapíná aplikace, jako prostě někdy mi zapnout pošta, nebo prostě aplikace pošty, mail, prostě nic. A přehazuje mi to jazyky v aplikacích úplně na random a prostě jako nechápu. A třeba nikdy mi nejdou ani zapsat jako hlasovky, že to prostě jako na to zmáčknu, ale prostě nejde to, prostě jakože lidi, co bych bez vás dělala, prostě teďko mi někdo napsal, jako poradil zkusit restart, ten tvrdý restart. Vážně si myslíte, že prostě jako já jsem holka, já technika a prostě, ale tohle to je první, co člověk zkouší, když prostě mu nefunguje telefon, ne? Come on. Lidi, jakože poslední fotka, kterou jsem přidala, jo? A jak tam jsou prostě v tom postu 2 fotky, ta druhá fotka, někdo mi psal do komentu, že prostě, že byste mě nepoznali, že prostě pod jiným úhlem jsem úplně jiný člověk, já vám řeknu takhle. Na druhé fotce je moje kamarádka Kim, Kim zdravím, když tak, já už jsem tam hodila znovu označení na ní a to nejsem já.